Sando, jaký máš z toho pocity? Dobrý, jo? Jak se vám líbil letošní Silvestr? Dobrý, zase wonderbar. Dobrý, jo? Jak se vám líbil Silvestr? Zuzko. Tak jako bylo to v pohodě. To vy, Gregi? Nemám co, příteli, nemám Chtěl bych co. tomu říct ještě jedno. Ty jsi to mu řek! Krásně řečeno. Vylil si to, banáne. Vylil si to. Co jsem vylil? Vylil si to, kurva. Narovnej to. Natoč svůj tanec. Pojď tancovat si, pojď! Pojď! Nech ho tam do píči. Zabil. Sando! Práško! Prachu na Co mi povíš? Jsem tady! Já s práškou! Máme tvůj!